5, 4, 3, 2, 1, start, oči. Vzadu je retarder. Retarder vlevo. Vyzkoušej to. 150. Pravá 3-4. 50. Retarder zleva. Oči na horizont. Oči, horizont. Oči, levá 4, rozbal. Levá 4, rozbal, do levý 4, do pravý 4, dlouhý. Pravá 4, dlouhá na horizont. A druhý horizont. A 30, pravá 6, guma. Pravá 6, guma za. 50, levá 4 přes, 100, na horizont vlevo, oči, a bude horizont, a za horizontem pravá 5 přes, takže si to uhlídej, pravá 5, delší, do levý 4, dlouhý utáhne. Dlouhá utáhne, do pravý 3, na horizont, 30, levá 3-4, horizont středem, 100, levá 4, do pravý 4, váže levá 3, do pravý 3, 100, pravá 2-3, do levý 2, oči, Pravá čtyři řeš, 100, levá dva dlouhá, do pravý 4-5 dlouhý, 4-5 dlouhý, do levý 5 dlouhý, a do pravý 3 dlouhý, 50, levá 3 dlouhá, oči, na značku voda bordel, pravá dva venkem, do pravý 4-5, pravá 4-5 široká odboč, 50, retarder doleva, oči, doleví, na horizont vlevo, pravá tři přes, na horizont, oči, horizont, pravá dva přes, horizont středem, 100, horizont středem, zleva, na horizont středem, oči, retarder zleva, 50, levá 4, dlouhá, utáhne, do pravý 3, rozbal do pravý 2 a do pravý 3-4 přes, 100, pravá 3 dlouhá, rozbal, 100 pade a pravá 5 za, do pravý 5 a do levý za, 5, oči, retarder zleva. A na cíl. Co ti to tam blbě přečet, ale dobrý. Jsem pomalu. Jel pomalu, jo? Dobrý, bylo to pod kontrolou, ne? No bylo to hodně pod kontrolou. Bylo to pod kontrolou? Ale bylo, co bylo blbý. Teď už to víc nejede. No to taky, ale máme něco s tou. Já mám proměnlivou geometrii, no já mám po každý na volant. Klasika, no. Můžem? Jo, jeď. To je bezvodný teda.
Doktore, funguje ta geometrie slovna. Musíme do časovky. Není, já nevím. Tam dojdu. Tam zajedeš. Tak co teda? Tak vystup. On...